první třetině vedete 1-0, jste spokojeni s průběhem první části? A určitě, zatím je to také opatrnější z obidvoch stran a těch šancí bylo minimum, ale jsme rádi, že jsme na konci třetiny dokázali dát gol. Vám se podařilo střelit ke konci třetiny první gol, může to být velká zpruha do začátku druhé části? Tak a my musíme hrát stále, jako by to bylo 0-0, jak jsme hráli od začátku, hrát disciplinovaně a snažit se jich nepouštět do žádných šancí. Když se ještě vrátíme k té vaší brance, vy jste se tam ocitl na modré čáře, celkem nezvykle na postu centra. Jak se to tam simulo, ta situace, jste se zrovna objevil tam? No tam oni zakladali útok a já jsem vykorčoval dopredu, aby som si nabehol ich útočníka, ktorý vlastne netrafil nejakú tú nahrávku, ktorá na neho išla a puk sa odrazil ku mne, takže tak. Ta první třetina byla asi fyzicky velmi náročná, je to i vidět, dá se to srovnat s těma předešnýma dvěma zápasy v Třinci? A, tak určitě se korčili možná ještě o trochu víc, protože je tu větší lad a nic jiného jsme ani nečekali a musíme se s tím vysporiadat.